ale uvidíš. Ale musím začít natáčet, až zmizí ta reklama na Obi. Jdem. Zdar, tady Staroida, vítám u dalšího videa, takovýho trochu nečekanýho, ale tím, že ho točím po druhý, tak už nemůžu říct, že je spontánní. Týká se to teďka toho propíraného zákazu zahalování obličeje, což asi teďka je nějak tady u nás se rozjelo, ani nepořádně proč, ale něco jsem k tomu pochytil, tak se k tomu hodlám vyjádřit. Takže jdem na to. Jak jsem říkal, je to druhá verze tohoto videa, protože to první je takový chaotický na přeskáčku, ale bylo pěkně spontánní, ale asi to chci trochu kvalitněji zpracovat. A tím, jak jsem to všechno řekl najednou, tak jsem si nějak ty argumenty utřídil. A hlavně já jsem na začátku toho videa minulýho řekl, že to podporuju, ten zákaz, jo? Že, aby se to nenosilo. Ale pak jsem vlastně se sám uargumentoval, že ne. Nebo je jakoby trochu jinak, takže na konci řeknu, jakoby, nebo v průběhu možná, to, co spíš podporuju jinak. Jo? Já jsem totiž chytl na teďka Českém rozhlasu Plus debatu mezi Ferjenčíkem z Pirátů a Bartoškem z Lidovců, toho nemám moc rád. A tam se tohle řešilo, jo? Takže asi předpokládám, že SPD nebo někdo navrhl, že by se to u nás takhle zakázalo. Proto se to teďka řeší. Já jediný, co jsem chytl na aktuálně, byla infografika, kde bylo o tom, jak ve více zemích už tohle zakázaný je, což je zajímavý docela příklad. A dal by se tím jakoby dobře argumentovat a si to řeknu potom. A tak se o tom bavili, protože Lidovci to taky podporují. A já, proč jsem se rozhodl to video natočit, je ten hlavní, co mě na tom nejvíc trigruje, jak se argumentuje tou bezpečností kolem toho. Že se to dělá kvůli bezpečnosti, aby se tam někde neschoval nějaký terorista prostě do toho hikábu a tak. A to je prostě hovadina. Jo. Samozřejmě, že se to dělá proti muslimům. Vyloženě a populistický tah, který prostě podkouří těm antimuslimským náladám tady u nás. U SPD se tomu nikdo nediví. A u Lidovců se tomu taky úplně nedivím. Jo. Ty už taky trochu občas na to naskočili. Tehdy s migrací a tak jakoby šli touhle cestou, jo. A mezi prostě křesťanama jakoby je potřeba, nebo křesťanama lidovcema, no. Je potřeba prostě tohle nějakým způsobem taky vokalizovat, protože ty lidi to tak cítí, jo. Proto jsem já si myslel, že bych to podpořil, a to je z více důvodů, to je jedno. Jo, že prostě v této podobě ten islám sem prostě úplně nepatří, no. No a to je jedno. Jde o to, že teda se argumentuje tu bezpečnosti, a to chci nejdřív rozebrat, proč mě to štve, jo, protože prostě z více důvodů je to prostě divný argument a hodně nesmyslný, jo. Za prvý, takovýhle muslimové se tady zahalení stejně nepohybujou, jo, jak tam bylo řečený v tom rozhovoru, že jsou tady, že ta obec je tady umírněná a prostě se takhle nezahalujou, jo. Takže zakazuješ něco, co tady ani není, takže potenciálně zase nějaký virtuální strach z něčeho, jo. Za druhý si nevybavuju, zrovna v tom evropském kontextu, kde by jediný terorista zautočil jakožto ženská v hikábu. Samozřejmě by tomu byl chlap, jo. Ale nevím. Jo. To se prostě snad ani jenom nestalo. Vím, že se to stalo někde v tom, na tom středním východě. Jo. Tam si myslím, že jsem to slyšel, že prostě tam i utočili nějaký ženský a jsou prostě takovýhle některý asi vycvičený. Ale prostě ta šance je tak minimalistická, že to prostě jako argument mi vadí. Jo. Proto se mi líbilo, jak argumentoval ten Ferenčí, že vlastně my kvůli tomuhle důvodu a ještě takhle jakoby pokriticky říkáme, že to je kvůli bezpečnosti a ne kvůli tomu, že chceme jakoby se vymezit vůči islámu nějakým způsobem, tak prostě principiálně ukrajujeme nějaký svobody a směrem jakoby k nějakému velkému bratrovi, protože ten argument je, že prostě když máte zahalenou tvář, tak nejste identifikovatelný. Jo, ale kdo potřebuje permanentně, aby byli lidi identifikovatelní. To jsme někde v Číně, kde se prostě nasazují ty detekce obličejů a rozpoznávání na ulicích. Jo, kde prostě tam ten velký bratr patří, prostě protože to je Čína. A to my chceme tady taky. Chceme, aby jakoby permanentně jsme byli pod dohledem a permanentně nás mohl někdo takhle třeba přes kameru identifikovat. Jo. To může být pravidlo, že když policajti někoho takhle vyzvou, tak ať se odkryje ta ženská. Jo, to by museli ty muslimové respektovat, jo. A nebo by to mohlo být policajtka ženská, asi by to snesli líp, jo. Že to už zase jde vstříc, jakoby, k tomu islámu a to třeba úplně nechceme. Jo, proto se mi líbilo i co říkal ten Ferenčík zase. Když už se chceme ohánit to bezpečností, tak tohle zakažme na místech, já nevím, jestli to už teď je zakázané, kde
opravdu to nějakým způsobem hrozí na letištích, na demonstracích, na nějakých velkých sešlostech, na nějakých akcích. Prostě ať se to definuje nějakýma rozumnýma parametrama. A tam ať se to zakáže, tam ať tyhle lidi, když se objeví, tak ať je prostě policajti prostě vykážou, zadržej, nebo je to přestupek. A to je prostě pak relevantní argumentace. Jo. Ale takhle plošně to zakázat, s potenciálně nějakým nebezpečí, který je úplně minimalistický, tak to je prostě falešný. Jo. A to mě právě na tom štve, že se to takhle neřekne naplno. Já nemyslím, že se to naplno může říct, protože zase jdete proti jakoby nějakému přesvědčení těch lidí a neměli by být diskriminovaný na základě tohohle. Jo. To je trochu jakoby škoda, no, že se tohle říct nemůže. Protože já si fakt myslím, to je to, proč jsem i v tom minulém videu řekl, že to podporuju, protože prostě ty tradice a ty hodnoty tady jsou u nás nějakým způsobem jiný. A ten islám sem prostě nepatří minimálně v této radikální podobě. Jo. Já bych to chápal víc, kdyby ty islamové tady začaly nějak jako mírnějc. A kdyby se prostě k těm svým nějakým jakoby radikálnějším výkladům, nebo tímhle těm jakoby neradikálním ve smyslu radikalizace terorismu, ale prostě takový ten hardcore islám, kdyby se k němu nějak dopracovali, když by ta obec tady byla velká a prostě nějak to k tomu dospělo. Ale prostě, že by mohli začít s tímhle tím rovnou, když to tady stejně nikdo nedělá, to je vidět, tak to sem prostě jako nepatří. Tak z tohohle hlediska i to zakázání není zas tak jakoby nebezpečný to zakázat, jo. Ale ta diskuze kolem toho je fakt jako vadná. Zajímavý byl argument, co k tomu řekl ten Ferenčík, že vlastně, když už řešíme tu bezpečnostní situaci, tak když tohle to zakážeme a očividně to je mířený prostě na tu muslimskou komunitu, tak tu komunitu to naštve, jo, a může to radikalizovat a paradoxně to zvýší to nebezpečí víc, než kdybychom to nechali, protože teď to nějakým způsobem nehrozí, nebo mikroskopicky, jo. Takže můžeme takhle radikalizovat menšinu. Tak to zase Bartošek řekl, že ne, že tady je ta obec umírněná, že se neradikalizujou. A pak řekl, no, měli bychom se jít zeptat. A já jsem si říkal, on řekne, měli bychom se jít zeptat tý muslimský obce, těch muslimů tady našich, co si o tom myslejí. A on řekne, měli bychom se zeptat tajných služeb, ať nám řeknou, jakoby, jak to je, a samozřejmě se, tak jste se jich už zeptali, když bychom se jich měli zeptat, jsou na to nástroje, že? Co oni jakoby doporučují. A určitě by dokázali vytipovat ty místa nějaký a mají a sledují prostě ty pohyby těch lidí. A když už se bavím o té radikalizaci, to si neodpustím, tak jediný, kdo se tady radikalizuje, jo, že by se radikalizovali ty muslimové, to asi taky je úplně jako není úplně jako košer, protože právě jsou příklady z těch jiných zemí, kde se to zakázalo, a tam už ty radikální relativně jsou, ale tam to patří víc, ale je víc zemí evropské, Dánsko, Belgie, Norsko, Německo snad taky, kde to prostě to kompletní zahalování je taky zakázaný. A tam to patří víc, protože ty muslimové tam a ta dosti jsou pak reálný problém. A u nás, když teda jsme ta svobodomyslná společnost, nebo takhle jsme si to mysleli, jo, tady jsme docela free, ty České republice bezpečná, tak prostě tohle nastavovat, tak je dost nebezpečný precedent. No ale chtěl jsem k té radikalizaci říct. Jediný, kdo se tady radikalizuje, jsou prostě ty anti-islamisti a protimuslimský, prostě, co mají tyhle názory, nějaký alt-right, nevím, a co bych říkal. No víc teďka ten příklad, kde to bylo, nevím, jak nějaký ten týpek vytáhl pistoli prostě na muslimku a její manžela s tím, že prostě zabije, protože jsou muslimové. Jo, nějak se vyhrotila nějaký spor, kde další v tom sporu byla vlastně přítelkyně, partnerka tohohle týpka, manželka, nevím, která je známá právě takhle aktivistka proti muslimům. Jo, takže bych se vůbec nedivil, kdyby to vyhrotila ona. Policie to takhle vyhodnotila, jo, takže je obviněný ten týpek. Asi tam byly nějaký svědky. Já samozřejmě jsem četl i jiný výklady té události a tak na Facebooku, ale to už tomu patří. A nebo tehdy, jak byl ten děda nějaký, který tady na Českolipsku dal kameny prostě na koleje a vykolejil vlak, naštěstí se nikomu nic nestalo, nechal u toho arabsky psaný nějaký dopis, aby to svedl prostě na muslimy. Jo. A tohle se jakoby reálně děje. Jo. V Německu mají pravicoví extremisti seznamy lidí na zabití. To taky teď proběhlo. Jo. 25 000 lidí s adresama nepřátelé v případě krize. A reálně i dřív nějaký vyhrocený tyhle radikální skupiny tak zabíjeli lidi, kteří imigranty nebo politiky, kteří podporují imigraci. Jo. Tak to zase reálně děje. Víc. Snad. Takže ten zákaz toho zahalování. No já jsem předtím říkal, že bych to klidně zakázal celý, protože stejně to tady nenosej. A když by se to řeklo s tím, že ten islám prostě tady takovýhle nechceme,
ať je tady ten umírněnej, ať se přizpůsobí těm našim hodnotám, že se prostě takhle nezakrýváme. To se nedá srovnávat s křížkem nebo jarmulkou, to přece není tam, za prvý to sem patří víc, přece jenom židovsko-křesťanská tradice. A za druhý prostě tam už hraje roli i třeba pak potom ta bezpečnost, nebo tak, tam už se to dá pak jakoby použít. Takže ten zákaz chápu, ale prostě z těch důvodů a ne z vymýšlení bezpečnosti. Ale čistě z tohohle důvodu, právě z toho, o čem mluvil ten Ferenčík, o tom ukrajování svobody a o tom podkuřování velkému bratrovi, aby jsme byli teoreticky furt nějak identifikovatelný. Proč? Proč takhle budeme ukrajovat nějaký takovýto svobody? Ještě, když to viditelně postihne jedinou komunitu, hele, zelený semafor, oranžovej, papa. Tak to, když to ještě tuhle jedinou komunitu takhle na ní zacílí, tak to je prostě špatně. To se mi nelíbí. Jo, a fakt bych šel tou cestou, ať se to zakáže na těch vyhrocených místech. Když už máme to konzultovat s bezpečnostníma službama, tak ty rozhodně to dokážou říct. Takže to. Dobrý. Druhý pokus asi se povedl líp, i když to taky taky na přeskáčku. Napište mi, co si o tom myslíte, i vy, co to podporujete. Když mi napíšete, že ať ty muslimové, co sem netahaj, že sem nepatří, tak vlastně s váma víceméně souhlasím. Ale mě fakt vadí ta diskuze o tom, že se to takhle musí, že se prostě používají takové mediální argumenty, že to je kvůli té bezpečnosti a že ty lidovci to takhle jedou. A přitom těch lidovců je taky jasný, že prostě je to namířený proti muslimům. Tak to mě fakt vadí nejvíce. Tak tomu můžu třeba taky něco napíšte. A pokud se vám to líbilo, dejte like a uvidíme se u dalšího videa, který bude, kdo ví kdy a kdo ví o čem. A třeba bude takový spontánní jako tohleto. Tak, čau. Outro už mám natočený.